pojedeš k Bejzlíkovi do lesa? Ne, máme svoji. Ne. Máme svá půjde. Anglickou klávesnici, abys to věděl, jak připravuje. Na to máme tak. Podíváme se, jaká Mám takhle si udělám očko. Vstáváme na Když mu napíšu, tak mě odveze zase věci. A už jako nebude chtět ani za ten čas nic. Já taky ne. Takže to bude už lepší jako Londru. On ti stejně dá prachy, vole, když tak ne. Minule taky, vole, si tam byl a naslal ti peníze na všechno. Nemám dost. Nemůže tak. Nepotřebuje peníze zadarmo. Rád. Založíme tu vanu. Založíme tu vanu, půjde k němu. Říkal ho, Klara, když se to vrátí. To nemůžu vzít krásy. Říkal, Že by Klara, vám že si to bere. Když si to veme. Nevím, ale říkal, že si to bere. Komu to říkal? Z vrchu. Komu řekl, že si to bere? Tak to měl vzít? Tak tam nechci tu vanu. Jako Bejzlík to chtěl všechno, vole, odvést, pokud vím, vole, a Klara to nenechal odvést. Řekl, že si tady to vole odvést. Zajímá. Ale to je tvoje věc, vole, ale řekl tohle. Ježišmarja, já si mám posrat, takže to tam mám nechat. On si vanu.